Kde jste začal romovou kariéru? Já jsem povoláním strojní inženýr a vlastně svoji kariéru jsem začal v destilerii, kde se vyrábí diplomatiko jako strojní inženýr. Co jste se na této své první pozici naučil, co jste tam poznal? Tím, že jsem začal pracovat v technickém oddělení, tak jsem vlastně se musel seznámit se všemi procesy. A tam jsem se naučil to, že je to vlastně strašně delikátní a Pečlivé ten, ten přístup k té práci, jak se ten rum vlastně vyrábí. Pracoval jste s rumem na hodně různých pracovních pozicích. Proč to bylo důležité? Vlastně těch etap výrobě by je hodně, ale každá z nich je důležitá. Ale vlastně, když se tak zamyslím, tak eh, asi nejdůležitější je etapa, když se připravujeme na ten blending. Ta je vlastně nejdůležitější, protože v této fázi se spojuje věda a umění co je prací maestro Ronero. Maestro Ronero je vlastně takovým strážcem celého toho procesu výroby rumu a dohlíží na všechny etapy výroby a zajišťuje vlastně tu finální dokonalou podobu výrobku. Kolik lidí ve Venezuele se může pochlubit titulem maestro Ronero? Aktuálně ve Venezuele je více značek, které vyrábí rum pro lokální trh. A, v současné, a každá ta značka vlastně má toho svého maestra Ronera, toho master blendera. A je nás v současné době asi deset. Jak se příroda Venezuely podepisuje na rumu Diplomatico. Co je vlastně velice důležité, jsou klimatické podmínky ve Venezuele, které mají, hlají, hrají hlavní roli asi při staření toho rumu. A protože tam ty podmínky jsou vlastně ideální. A co je ještě další důležitá věc, je kvalita cukrové třtiny, která díky podmínkách ve Venezuele je velmi kvalitní. Diplomatico Rum má skutečně hodně variant, od běžně známých až po limitované. Čím by měl milovník rumů začít, pokud se s vaším rumem ještě nesetkal? Takže my máme širokou řadu rumů a já bych vám asi doporučil reserva exkluziva. Já bych vám doporučila Reservu Exclusivu, protože je to velmi příjemný rum, v ústech je takový nasládlý a má velice příjemný závěr. A proto, když ho někdo poprvé vyzkouší, tak opravdu bude nadšený. No, mým oblíbeným rumem je právě Diplomatico Reserva Exclusiva. Je to úžasný rum, rezerva exkluziva. Je to vlastně naše vlajková loď a všichni milovníci rumu ho ocení. Limitované verze rumu Diplomatico jsou velmi populární a ceněné. Jak často vydáváte limitované edice rumu? Vlastně ty běžné rumy, které vydáváme jako třeba Reserva Exclusiva nebo Selection de Familia, tak ty se dělají klidně každý rok, ale potom jsou takové speciálnější edice, které děláme třeba jednou za dva až pět let, protože se vlastně snažíme zjistit, které budou ty jakoby nejlepší a rozhodujeme se, co tam vybereme a proto je to jednou až tak třeba za ty dva až pět let. Co pro vás představují tyto limitované edice a proč je vyrábíte? Limitované edice ukazují veliký potenciál, který my dokážeme vytvořit. A že dokážeme vlastně vytvořit úplně jiný styl rumu. A vytvořit vlastně limitovanou edici je pro nás ten nejlepší způsob, jak dokázat, že vlastně ty jsou ty pravé, to jsou ty nejlepší a nejvýznamnější. Na českém trhu je nově edice Diplomatico Selection de Familia. Co nám o tomto rumu můžete říct a co od něj očekávat? Nová verze Selection de Familia zahrnuje vlastně všechny destilační procesy, které my používáme a zároveň nám umožňuje taky použít všechny typy sudů, které používáme pro staření. A zároveň jsou to i třeba sudy šery a díky tomu můžeme na trh dodat tuto novou speciální edici. Vlastně ta selección de familia má vlastně trošku jiné charakteristiky, než má ta reserva exclusiva. A třeba jeden z rozdílů je, že Selec eh, diplomatico reserva exclusiva se prodává v síle 40%, kdežto selección de familia 43%. Vlastně při staření rumu Selection de Familia používáme sudy po bourbonu a po whisky a v případě Selection de Familia používáme také sudy po bourbonu a whisky, ale navíc jsou tam sudy po sherry. A potom, když kombinujeme ty různé třeba typy destilačních zařízení, tak jsou zase v různých proporcích a je to vlastně těch pět typů destilátů, a díky tomu získáme jiný aromatický profil než u Reserva Exclusiva.